Na závěr roku pozvali šéfové města na pracovní snídaně významné podnikatele z Rožnova. Tentokrát se jednalo v hotelu AGH. Jako velmi dobrá spolupráce se jeví spolupráce v oblasti školství, kdy firmy podporují například technické vzdělávání a máme společné projekty technického jarmarku, kde děti navštěvují firmy a zjišťují, o čem je vlastně samotná výroba, anebo třeba oceňování technických talentů. A velké množství dotazů bylo k oblasti dopravy a investic města. Starosta Radim Holiš seznámil zástupce a majitele firm s připraveným akčním plánem rozvoje města, včetně takzvaných strategických investic do budoucna. Myslím si, že toto složení našeho vedení města je velmi příznivé k podnikání a je si plně vědomo, že součástí rozpočtu jsou také příjmy z našich daní. Lidé tady jezdí rádi a jsem přesvědčený, že to je i zasluha celého vedení města, včetně našeho nového starosty, který opravdu viditelně dělá věci tak, jak by se měly dělat, a je vidět, že přišel z té druhé strany, že taky se svým otcem zažil podnikání a ví, co to je. Během schůzky se nejvíce probírala doprava i možnosti další spolupráce města s podniky a firmami. Jednání s podnikateli samozřejmě mám velmi dobrý pocit i z toho důvodu, že dle mého názoru už začíná fungovat jakási spojitost mezi městem a podnikatelskou sférou a že samotní podnikatelé už ví, že pokud přijdou na město a budou chtít něco změnit, tak se dá na něčem spolupracovat a dopadá to na úrodnou půdu. Snídaně s podnikateli proběhla v tomto volebním období podruhé. Další podobné schůzky jsou v plánu i na příští roky.